minulém díle jste viděli. Bojujeme s týmem Hvězdy. Víte vy vůbec, kdo to je? Nezájem, dostanou na frak. Tým Hvězdy je Zekův tým. Zekův tým? Zekův tým? Rozhlédni se kolem nás, zbud svou duši a temný oheň zhas. Celý svět jako by na hlavě stál, zachraň nás a šamanů buď já. Co nemůžu znát, po které cestě mám si jen dát, abych splnil úděl svůj šamanův výkon. Můžeš králem být. Náladu lidí se vědět, jakou podobu má. Já vím, nevzdám boje, nikdy neprohrávám. Mému srdci sílu dá šamanův král. Král šamanů, dvojnásobný boj. Ubohé holčičky. Co se děje? Nejsme jediný v historii turnaje šamanů, kdo bojuje se Zekem, tak nevím, proč ne. Jo, je to tak. Jo. Utváříme dějiny. Bude z něj sekaná. Zek je minulost. Vy jste minulost. Cože? Teda vážně věříte, že ho porazíte? Rozsekáme ho na Maděru. Ale mluvili jsme přece o Zekovi. Jo, ale to vůbec nevadí. Ale boj se Zekem ještě nikdo nepřežil.